Takže čau lidi, učte, myslím si, že u čtvrtýho videa. Tady vás Lupajs a profesor. Čau. No zdar, taky tam, tak tam dej hlavně ten sandstone tam nahoru. Takže my vás zdravíme, zase Lupajs, tady Vlček a Gorilla se slavněným kloboukem. Ahoj. A Pupku. Minulý díl jsme šli do dolu. Profesor tam chcípl, že skočil. Se přiznej. No tak jsem zakopal, skočil jsem dolů. Zkoušel tam jumpovat jak gorila, chcípl. Přišli jsme asi o 3 diamanty, který tajil. A my se v tutom díle půjdeme tam znovu. Já jsem vám sliboval, že otevřem ty česky, které jsme vlastně našli. Že minulý díl jsme našli 3 dungeony, z toho 2 našel profesor. A my se teda půjdeme podívat do těch dolů. Já se teda připravím, mám tady kvelík, vemu nějaký bloky. Proč to tu mám 2 kvelíky vody? Ty jsem ohluknul, nebo že jsi moc málo? Asi mě slyšíš moc málo. Takhle? Jo, dobrý. Dobrý. Tak, Adam. Myslím si, že mám dost. Mohl bych si ještě udělat Iron Match. A když tak jdi. Jak tady vidíte, máme tady vlka, máme to jsme udělali všechno za kamerou, protože to jsou takový bezvýznamný, co asi všichni víte, že jak se osedává kůň a tak. Že žádný blbosti, jenom ten cít je dost jako cený, musím říct, že je dost cený. Že vlastně máme několik věcí, které se získávají třeba, když hrajete ten svět třeba jen 15 dní třeba, to bylo na ty dny. Tak, já jsem chtěl meč. Tomu iron. Krofťáky vlastně mám tady. Tady vidíte, že vám připravujeme trošku na náš ten takový uvelebený prostor, kde budeme začínat. Vždycky profesor má nějaké blbosti, takže... Co prosím? Nic, jdeme to prozkoumat, ty doly. Dělej, já už se tady věsím. Protože většinou ty díly jsme odtržený a nechodíme moc spolu. Takže dokrát to bude fakt dobrý. Je to dobrý. Samozřejmě já jdu úplně špatně, jo? To se nevšímejte, že jdu špatně. To je úplně normální. Úplně normální. Takže my se tady dáváme znamení, profesor jde za mnou, jako. Já si jdu pro uhlí. Ne, to agro, já jsem ti ještě nezapotil. Uhlí si jdeš. Teď mi řekni, že tady je ta láva, vole. Ne, není. Tak, a nemáš tam i ty ostatní, ne, které jsem ti zabil. Víte? Hele, hnedko je tu i železo. No ne. Jo, tady, tu dma, jo. To zajímá. Já pak na tebe počkám. Je to trošku vemu, aby jsme... Tak. Jo. A my... Tady je to tlačítko. Když se podívat teda... Že ono to dost pokračovalo. Kostě. Už domů? Tak, kostě měla jsem zabil. Jinak jsme v minulém díle, jestli jste koukali, tak vlastně jsme rozkoumovali dál ty doly. Kudy jsi šel teďka? A kde jsi vůbec? To dioritu. Tam jak bylo to uhlí, ten furt. Tak my prostě to tady prokopem, ty vole, uděláme asi tři bloky. Tři uděláme tunel asi. Vidíš mě?
Tak kdybych tě viděl, tak bych tě nehledal. No už tě vidím, už vidím, už vidím. Kam jak se tady mohl spavnout ten ta mrtka? Víš mě? Nepodváděl, jo? Vidím. To je podvádění, bro. Tak, nechám odkopaný. Nevím, kudy, kurva. Je, jinak máš u sebe jídlo? 15 steaků, teda 15 toho. Dáš 15 mi polovinu? Jehněčí. Jako kocin si nevzal na výpravu jídlo, víš? Já si zase nevzal točky, takže každý něco. Jo, já mám 100. Dobrý. Jdem teda. Jsme to ještě neproskoumali to až pak. My jsme slíbili to, že půjdeme k tomu dungeonu, co jsme objevili minule. A koukneme se, co je v tom, co je v těch truhlách. Mhm. A ten spavner už se tam zničil, nebo toho ne, tam nechal? Jo, ten tam necháme. Jenom ho osvětlíme, aby se tam nic nespawnovalo. Ale mi nezahuž do té lávy, pozor na to. Já mám chvíli vodou. Myslím, že minule mi to stačilo. Já myslím, že jsme se pobavili. A pro někoho samozřejmě nemůžeme žertovat. Jako on měl profesor měl 3 diamanty. To chceš mrtvej. Tak má, teď jsi měl 6, že jsem tam stál. Aha. Chce dát cestu. Gorily mají přednost. Jo, on je dole, vole, ta mrtka. Kde je ten dungeon? Myslím, že se tam nejdeš dostat. Jdeš za mnou? Jo. Jako možná ještě jsem to tady... Na poušti, to je náš, vole, jo, dobrý. Na tu stranu musíme jít. Já jsem říkal, že... Tam to asi nebude. Já nevím, tady jestli tu dma... Ne, tady. Jo, tady je ten dungeon. Tady někde byla ta... Tady je. Jo, jinak si řekneme tak, že nebudeš brát, dokud já se tam nepodívám, jo? Dobře. Aby to viděli diváci, víš? Takže tady máme nějakou knížku. Smite 1, což není úplně jako špatný, ale za začátku myslím si, že to není úplně špatný. Protože máme 3 volny, vem to když tak, jo? Protože já většinou chci to. Teda sice je to 1-0. Profesor už cípnul minule. Tady někdy bylo... Tady někdy byl ten minecart. Upaj si, já ti daruju moje zlatý brnění, já si vezmu to ironový. Myslíš, že... Myslíš, že zlatý je na hovno, jo? Ne, tak já ti dám to ironový, co jsme našli. Já jsem našel tamto, tak... A vzal jsem si to, tak ty jsi našel tohle. Dostaneš tohle, já jsem ti to jen vzal. Jo. A teď jdu, jo, jinak ber to vlákno, když najdeš kvůli to mečem. Mám 16 vlákna, takže. Jo, to máme na 4. Ty kolenice taky ber, pak děláme velkou dráhu. Kolenice chceš? Kolenice, no, ber. Chceš ti těží, nevíš? No, můžeš rukou nebo krumpáčem, no, já myslím si, že rukou to jde taky. Jo. Ale krumpáčem je to 100% rychlejší. Je to no, protože to je z železa, že jo. Můžem zombíky, takže myslím, že to je taky nějaký dungeon. No, tady dole, jo, tam je. Já nemám torčku, dáš tam torčku? Určitě já ti dám torčky. No. Dej. Tady to je za, tady nic není, takže to za to. A, našel jsem ho! A hodně železa jsem našel a hodně uhlí. Tak jakože docela dost uhlí. Tady bude láva, že?
Ale to je redstone. Myslím, že to bude minovací díl tohleto. Už tak příště. Příští díl bude, bychom mohli dát stavěcí, něco. Ukážeme, my jsme tam udělali... Já to radši tady, vole, vylaju. Nebo se podleju. Já se takže zase chcípnu, ty vole. To bych se neznal. Příště to bude stavěcí. Že jste si všimli, že jsme tam něco dělali za kamerou. Aby jsme mohli dělat objevovací, co teda to? No, objevovací a určitě pak stavěcí, protože jsme tam jako dostavěli a no. A lapis. No, já mám hodně kolejnic a hlavně mám teďka hodně železa, jsem tady našel. No, to je tady zajímavé. Ti řeknu, že jsem našel diamanty, tak to posereš. Mám třeba 20 vlákna. Hele, další iron. A že ho tu je? Tady je úplný hovno. Já tu mám za týdun. No pak, spíš jo. Spíš ten kovovej, ne. Ironovej důl. Skoro to jsou taky dobrý. Hlavně na, odplavání TNTček. A nebudu dávat flint s železem. Ne, udělám si jenom torčku. To je lepší. Hej, našel... A, creeper! Ale hovno. To je strašně hodně zlata a strašně hodně vlákna. Jo? Jo, pojď za mnou. Tady jenom dotěžím to železo. Tak hodně věcí tu je. Tyvo, já cítím pořád, že tady je creeper, vole. U mě, vole. Slyším kosti, já slyším kostiu. Snad vy nemrdne, ten nemrdne krumpáč. Když je u sebe nemám železo teďka. Mám ale nevypečený, takže bych ho tady musel vypejkat. No, tak tady je uhlí. Tady někde byl ten lapis, ne? To někde blíž ještě. Tak. Kde je ten lapis? Aha. Dobrý, jsem to stih. Je to železo většinou blízko, vlastně. Takže ta kláva steče pomalejc, než ta voda. Stíhám aspoň svírat ty lidi. Minulý díl mě to zradilo. Co? Minulý díl mě to zradilo, tím jak jsem chcípl. No jo. Slava je dobrý slovo, ale zlý pán. No spořek, já už tu mám lávu, ale já se můžu posrát. No to je spení, je to dobré. Dobrý, vole. Teď najít cestu, vole, zpátky. Já to někde musí být. Najít cestu zpátky, no. To by mě taky zajímalo. Aha. Už mám 40, 41 vlákna. Počkej, tady mám ještě tohle. Aha.
Ale zlato. To bude láva, se poseru. No, se poseru, přesně tak. Funguje. Když nemáme cheaty zaplít, tak asi to nepůjde, ne? Aha, to pravda, no. Pravděpodobně. My to hrajeme čistě bez cheatů. Ano. A my ani ty cheaty nepotřebujeme, protože víš proč? Protože máme dobrý seed, ty vole. Máme hrozně dobrý seed, takže my máme tři dungeony. Bylo tolik zombíku, že jsem myslel, že to je taky dungeon, a není. Ty tady to jeský, tady to pokračuje, ty vole. Já nevím jak ty, ale já mám 25. level. Já mám 12. Kdybych to měl spočítat na ty všechny levely, tak už mám tak přes 50. No, ono to jde pomalejc. Čím víc se ještě, to jde pomalejc. To víš, ne. Krasnou kompač, tak já si udělám to. A my se konečně dostaneme k tím dolům, doufám. Vole. Já, víš co, já nemůžu dělat tohle, ty mě musíš odtahnout tam, prostě já ty tady minuju, objevuju, ale že bych šel za těma do... Tohle. Tam kameru nemám, že jo? Jako je to tady hrozně dlouhý, to pak jdeme to... Aha, creeper se zlatem, vole. Co? Co? Ty, aha, ty jsi pode mnou! Pojď tady nahoru, tam, ke mně. Tady mám hodně věcí, dneska nad tebou. Já vemu to zlato jenom. Ty nejsi nade mnou, jsi kousek ode mě. Bajde. Nebo ale furt jsem u tebe, kdyby. Nemůžu jít teďka moc daleko. Strašně rád objevuju. Nemůžu jít teďka daleko, protože mi to vypíkají věci. Co když ale najdu diamanty, vole? No, tak nesmí i tak první... Au! Tak nesmí štipnout. Jako první. Jako já debil. A nebo běžet rychle domů. Ale poprděli. Fakt toho tady dotěžím, jo? A pak půjdu. Ty lapisy neodkladná žaltěžitost. Lapis je takovej... Tady se jen tak nenajde, vole. Nebo nenajde. To je dost potřebovatelská záležitost. Tak já už jdu k tím dolům teda. Se jen natačím už 15 minut, ty vole, zase nejsem u dolů. Zase nejsem u toho, kde mám bejt, vole. To
až pak, vole, nebo se nedostanu nikam, vole. Tak. Já se potřebuji dostat k tomu minecartu, myslím. Slyším hodně pohluku, že by to byl zase Dungeon? Ne, to by bylo zase šmocelaky. Já teď musím hlavně najít, kde jsem našel ten... To byl kousek od toho Dungeonu, si myslím. Jsi hodně daleko, koukám. Co, já akorát těším? Pak vemeš, když tak ty, zase ty pralesní ty. Tam je Pavel, koukám. Ne. Ale tady je ten minecart. Kudy jsem šel? Tak máme řepy, teda semínka řepy. Kudy jsem šel? Teď jsem to zase ztratil, kurňa! Ztratil? Jo, strašný debil, vole. Se prokoukej ke mně. Kámo, to je taky chytrý. Kdybych chtěl vidět, teda kdybych... Seš nalevo napravo ode mě. Ale už je vidím, no. Jak jsi to vygeneroval, ne, ty folko? Ale našel jsem to! Jdu k tobě a našel jsem to! Kráso! Ale pojď ke mně! Já tu mám docela hodně věcí. Kopu. Já ti tam ti asi to ukázat, já se musím odskočit. Jo, aha, tak já zabiju ročit toho kostimila tady. To je zalogovaný, píčo, asi. Tak mezi tím, co tady profesor není, tak udělám takovou píčovinu. Takovou chytravou blbost, takový baby box, no. Myslím si, že neudělám nic už s tím. Tady podívám dál. Já dělám to ne, dělám to prděl, aby na něj, aby ho nejel kouzlu creeper. No. Jako je to tady pěkný, jo. Myslím si, že mezi tím, co tady jako kopu, bych mohl říct nějaký jakoby plány. Tam máme různý takový ty. Tam máme, my tam připravujeme takový místnosti. Za prvý budeme dělat sklad, takže myslím si, že kdybych náhodou, kdyby jsme dělali offscreen, tak abyste se neděsili, že tady děláme všecko a vlastně to nenatáčíme. Další tam děláme, tak budeme dělat takovou přístavnou plochu. A to uvidíte všechno. To myslím si, že bude jeden obyvací, že půjdeme do někam pryč a druhý uděláme nějakou stavici, abyste viděli, jak vlastně stavíme a tak. Nebo stavím já, no. Profesor většinou chodí na výpravy a já spíš se starám tady o ten domeček, takže myslím si, že od té doby, co vlastně ten byl stream, ten hodinový, tak se udalo dost, takže ne žádný, že bychom, že vlastně nejvíc, pokud jste neviděli ten začátek, tak se na to koukněte, protože vlastně v tom začátku, většinou od začátku se to vyvíjí všecko. Když se všechen dějí,
odehrává od středu, tak je to na prd, si myslím. Takže vlastně máme sklad v plánech a nějaký tou přísnou plochu, ne, něco takového. Může to být rozhledna a tak, prostě místo velký, prostorový. Cokoliv. Co? Tak, jim creepera. Jako je to velký, tak se sem nedostane, asi. Jako je to hrozně dlouhý, to uděláme pak osmý, jo, tady jako ty suroviny, vidíte, že tady toho je hrozně moc, takže kdyby náhodou jste viděli, že vlastně, že toho máme hrozně ve skladech, tak je vidět, že prostě ty doly jsou prostě doly, že ty horiny se tam prostě vytěží hodně dlouho, takže to všechno vytěží. Takže kdyby náhodou jsme něco těžili, objevili bychom tam nějakou česku nebo truhlu, tak zatočíme. Jinak myslím si, že to minování je takový vodničem, protože to jsou prostě suroviny, které jsou hlavně uhlí, že to může zapadat i železo. I redstone je z toho důvodu, že sice to je cena jednotka, ale zase na druhou stranu. Redstone se moc nepoužívá, nebo minimálně my ho moc nebudeme používat. Takže nejdůležitější je možná lapis, ale jamanty samozřejmě. Že příště bych dal nějakou výpravu do Nedru. Já krásná, že máme. My vykopeme ještě nějaký ty. Vykopeme ty obsidiány a uděláme si portál. Už tam něco nacvičoval profesor s tím. Profesor s tím a nějak se mu tam povedlo. Tam asi něco zhaslo. Profesor jde pořád v té kadibuce. Koukám. Takže myslím si, že to je ztracený případ. Tudy jsem byl, Koukám. Je to fakt dlouhý, ale to asi nechám, to nám nechám na... Creeper. Ah, to jsem netušil. Jako labyrinty jsou tady pěkný teda. Jako aby jsme se vyznali. Tak to. Radši jsem tě zabarikádoval, ne? Neděš se, jo. Budeme to ukončit asi. To ukázal divákům? Jako... Je tady toho hrozně moc, to vezmeme pak offscreen, to vytěžíme offscreen. Kdybychom něco našli, tak jim to... Tak tam nějakým způsobem to najdeme. Tady fakt jako nic není. Co by jako... Bych jim mohl ukázat. Co to prostě doly. Okej. To hrozně dlouhý. Už to budeš vypírat, nebo jsi to vypal, nebo? No, ještě ne. Myslím si, že natáčím minimálně půl hodiny, tak. Těším, jenom je tady bouchnul creeper, no. Kamu, prales tady, vole. Dole prales, vole. No, travina tady je prostě. Není okolo tebe nic, doufám, žádná roklina, protože já jdu za tebou. Není. Láva tady taky není. Kde máš ten dungeon? Dungeon? To jsme měli jenom jeden, ne? Ty jsi říkal, že tady někde byl ten dungeon, že to jsou ty čestky. Ne, to byl minecart. A co tam bylo za věci? To vidíš, to... Tam bylo asi... Torčky tam byly, uhlí... A... Kosti asi. Jo, tak jsme mohli...
počkej, beru vláknu. Aha, tady je něco nahoře. No, ale to uděláme pak, příště. Tady mi odbouchl creeper, sorry. To se si zasek a on se zasmál, no. My tomu. Zasmál tak, že bouchl. No, nevydržel to. Bouchnutím smíchem bouchnul, doslova. No jasně, někdy se odpálí, až vyletí, až na úřad třeba. Půjdem zpátky. To končí, já teď vůbec jako nevím, kudy. Tak to je ten. Tu máme další obsidian, který můžeme použít na to. Máme nether portal v dalších dílech. Já jsem mluvil, že příště půjdem zkonstruovat portál a uvidíme, že se vydáme do nedru. Že vlastně máme krávy, to jste mohli vidět, to ještě ukážu. Kámo, já se tady ne... Kámo, tady je slepá ulička. Jenom. Tak zatím hledej cestu, já tady vykopu zatím to uhlí. Tady cesta nahoru, kámo, koukám. Proskoumáme. Jdeš se mnou vykopat to uhlí, nebo ty už se kopeš pryč? Ne, já jdu najít cestu zpátky. No tak já jdu za tebou radši, ať se zase nestratím, kam jsi šel. Zpátky na druhou stranu. Tak turma taky ne. Jak na druhou stranu. Jako úplně zpátky? Ne, když jde řeknu na druhou stranu, já tak už je to... Tady je jenom uhlí, tady nic není. Tak to za to. My se nedostaneme pryč vůbec. To se tady. Jedna strana. Mi řekni na druhou jako na jakou stranu. Tady si na tu pravou nebo... Tady je to bude asi, ne? Řekl tady tu dva. No to bych se posral, kámo. Aha. Počkat, tady jsem se prokopal od zhora, ne? Já měl to hlínu. Aha, tady díra, vole. Počuvám. Tady nic není, tady je slepá. Ale tu už jsem byl. Pičo. Tu už jsem taky byl. Víš ty co? Já nechci končit v jeskyni. Já bych to tu ukončil asi. Aby se povstřenul... Počkej, jo, už jsem to našel, dobrý. Tady je ten dungeon. Počkej, musím si to otrčkovat. No dobrý, vole. Tak to je znamení, že tady nemáme chodit vůbec. Vemeš to? Já mám plný inventář asi. Skýlý maso nepotřebujeme. Tak čemu? Škoda, že nejde třeba vytěžit něčím. Jako on jde vytěžit všichni, ale rozbije se to. Pozor, tady je díra, vole, to ročí. Čo? I někdo by do komentářů mohl napsat, jestli neví, jestli to jde zničit nějakým krumpáčem. Co? A když už jakým. Do komentářů by to někdo mohl napsat. A co? To se bude dívat na ten díl. No, jakým krumpáčem to jde zničit, jestli to jde zničit. Takže aby vypadl ten, že jo. Aby vypadl z toho. Co jako krumpáče máš vytěžit? No tím, že jo, ten spavner, že bychom si udělali explovací tu trapu. To asi neexistuje na to, aby ti... Jo, jako myslím si, že silk touch, musíš mít asi silk touch. Tak jestli někdo ví... Ale stejně potřebuješ vejce. No. No a to jen tak neseženeš, jo. Tady dám jenom to, vypálím to. Protože bez tak to má zase 30 minut, vole. Když
tak se tady Ráši uklíčil, protože ať není zase uviděný na video, jak cipnu. Takže tuto dílo je to všechno, zase můžete dát like, koment, jak co si myslíte o profesorovi, co si myslíte o tom dílu. Jinak si vás Stejně tu ten díl zase byl úplně vohovně, takže myslím si, že na doli další díl serem a půjdeme spíš na nějakou výpravu. Zase off-stream něco tady vytěžíme, aby tady nebylo to nudný. A půjdeme teda, myslím si, že budeme proskoumat to, co je u našeho baráku kolem třeba. A nebo se podíváme do Nedru. Já myslím si, že tam možná, já jsem naposledy v Nedru byl asi v 1/7. Takže já vůbec nevím jak, vím, že tam bude asi ten gáz posraný, který vrečí. A jsem zvědavý, takže se mějte, užívejte zbytek dne. My se budeme těšit u dalšího videa. Čau.